Vítejte u nového videa. Mýtické bytosti jsou již po staletí předmětem lidových pověstí a legend. Ale co když jsou tyto fantastické bytosti víc než jen pohádky? Co když se v neobjevených koutech země skrývají důkazy o jejich existenci? Jak se říká, na mýtech je vždycky něco pravdy. Dnes vám ukážu 20 bájných bytostí, které možná skutečně existují. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 20. Během vyhlídkové jízdy vlakem po jihozápadním Kolorádu v roce 2013 skupině lidí hromadně poklesla čelist. Když se jejich rychlík řítil kolem hor, spatřili z oken tvora připomínajícího Bigfoota, jak se pohybuje členitým terénem. Bigfoot je vždy popisován jako velký, chlupatý, opici podobný tvor, který údajně obývá lesy Severní Ameriky, zejména na severozápadě Pacifiku. Tvor je často zobrazován jako stojící vzpřímeně na dvou nohách a dosahující výšky asi 2 až 3 metrů. Podle mnoha lidí v komentářích by se mohlo jednat o jedno z nejvěrohodnějších pozorování Bigfoota, které kdy bylo zachyceno na kameru. Původ legendy o Bigfootovi lze vysledovat až k novinovému článku z 50. let 20. století v amerických Humboldt Times. Článek vyprávěl o nálezu velkých stop kalifornskými dřevorubci. Pro vysvětlení původu tohoto tvora na videu byly navrženy různé teorie. Některé naznačují, že by se mohlo jednat o chybnou identifikaci známého zvířete, například medvěda nebo velkého primáta. Číslo 19. Pouakaj je v maorské mytologii obludný pták. Často je spojován s orlem hástovým, vyhynulým druhem orla pocházejícím z Nového Zélandu. Pouakaj je popisován jako obrovský dravý pták, schopný lovit a pojídat lidi. Měl prý ostré drápy a zobák a dokázal unést malé děti nebo dobytek. Byl známý svou schopností střemhlavě se vrhat z oblohy a velkou rychlostí a silou chytat kořist. Orel hástův byl mohutný dravec, který dosahoval rozpětí křídel až 3 metry. Předpokládá se, že lovil velké nelétavé ptáky, například moa, kteří mohli vážit až 550 kg. Odhady naznačují, že k vyhnutí orla hástova došlo kolem roku 1400, pravděpodobně v důsledku vyčerpání jeho hlavního zdroje potravy, moa. Číslo 18. Víly jsou mytologické bytosti, které jsou součástí folklóru a legend již po staletí. Často jsou zobrazovány jako magické bytosti podobné lidem, ale s nadpřirozenými schopnostmi a vlastnostmi. Vyskytují se v různých podobách, velikostech a temperamentech. Jednu z největších debat 20. století vyvolal senzační titulek Víly vyfotografovány. Tento poutavý příběh přetrvával 60 let. V prosinci 1920 zveřejnil Sir Arthur Conan Doyle dnes již světoznámé fotografie víl z Cottingley. Ale kdo je vlastně pořídil? Vše začalo jednoho letního dne v červenci 1917, kdy 9letá Frances Griffithsová nadšeně vyprávěla své matce, že viděla víly a dokonce měla pro své tvrzení fotografický důkaz. Conan Doyle ve svých spisech vyjádřil svou víru v existenci těchto víl a uvedl, že jejich poznání donutí materialistické myšlení 20. století uznat kouzlo a tajemství, které prostupují životem. Číslo 17. Kmen Kaonde, bandusky mluvící národ, žije především na severozápadě dnešní Zambie, i když některé z nich lze nalézt také v Demokratické republice Kongo. Při každodenních činnostech nosí příslušníci kmene Kaonde amulet, který je má chránit. Věří se, že tento amulet odháněl vzácného létajícího tvora podobného netopírovi, kterému se místně říká Kongamato. Výraz Kongamato znamená zhruba převraceč lodí. Kongamato je popisován jako obrovský ještěr s kožovitými křídly, dlouhým zubatým zobákem a připomínající přehnaně velkého netopíra, který se údajně živí masem. V roce 1958 vědecký novinář Morris Burton potvrdil četné zprávy o výskytu tvora podobného pterodaktylovi v různých částech Afriky. A v roce 1923 vydal Frank Meland knihu s názvem In Witchbound Africa, inspirovanou jeho setkáními s příslušníky kmene Kaonde a poutavými příběhy, které mu vyprávěli o svém vlastnictví amuletu Mučiva Kongamato. Členové kmene Kaonde se však zdráhali dovést ho na místo, kde se mělo Kongamato nacházet.
Hnán silnou touhou vidět na vlastní oči to, co již viděli domorodí obyvatelé, rozhodl se jim ukázat fotografii pterodaktyla. K jeho překvapení se členové kmene Kaonde kolektivně shodli na pozoruhodné podobnosti tvora na fotografii s Kongamatem. Číslo 16. V roce 1980 učinilo archeologické sdružení Argos Orestico poblíž řeckého Volosu pozoruhodný objev. Neodhalili jeden, ale hned tři kentauří hroby. Tyto kentauří kostry, které se nacházely asi 8 km severovýchodně od Volosu, vrhají světlo na starověké legendy a mýty obklopující tato bájná stvoření. Kentauři jsou bájné bytosti, které zaujímaly významné místo v řecké mytologii. Jsou zobrazováni jako bytosti z horní části lidského těla a spodní části těla koně. Tyto napůl lidské a napůl koňské bytosti údajně obývaly hory a lesy Tesálie ve starověkém Řecku. Často byly také zobrazováni jako primitivní a divocí, žijící v kmenech a sídlící v jeskyních. Kromě toho byli známí tím, že lovili divoká zvířata a vyzbrojovali se kameny a větvemi ze stromů. Podle mýtů se kentaur, potomek krále Ixiona, spářil s oblačnou nymfou Nefelou, kterou stvořil Zeus k obrazu Héry. Z tohoto svazku se zrodili kentauři, o které se pak staraly dcery nesmrtelného kentaura Chirona na hoře Pelion. Číslo 15. Na dánské pevnině byl v Haraldskareu učiněn pozoruhodný objev, kostra, o níž se věřilo, že je kostrou morské panny. Tento nález, který objevil farmář při orbě svého pole, zaujal fantazii mnoha lidí. Mořská panna byla poprvé vystavena v Dánském národním muzeu v Kodani v roce 2012 a doprovázena podrobným popisem. Vedle popisu byla mořská panna stará asi 18 let a zdobila jí dlouhá, hustá srst a ostré tesáky. Vedle kostry byl nalezen váček se zajímavými předměty, jako je žraločí zub, hadí ocas, mušle a květina. Druh mořské panny byl údajně identifikován jako Hydronymphus pesci, o němž se předpokládá, že vyhynulo na konci 17. století. Navzdory chybějící levé ruce byla kostra pozoruhodně kompletní. Nález tohoto druhu mořské panny v Evropě je obzvláště vzácný, protože se předpokládá, že patří do asijské linie mořských panen. Je důležité poznamenat, že kostra mořské panny se liší od haralskářské ženy, dobře zachovalého těla ženy z bažin z doby kolem roku 490 před naším letopočtem, nalezeného v roce 1835. Číslo 14. V odlehlé oblasti Skotské Vysočiny našli archeologové něco, co se zdá být starobylou skamenělinou jednorožce. Ačkoliv u některých fosilií chybí, nebo je možná záměrně odstraněn spirálovitý roh, celkový stav exempláře se zdá být relativně neporušený. Přesné místo nálezu zatím nebylo zveřejněno, protože se v oblasti plánují další vykopávky, které by měly shromáždit více informací. Jednorožec je odpradávna popisován jako legendární tvor s jedním velkým spirálovitým rohem vyčnívajícím z lebky. Vyobrazení jednorožců lze nalézt na nápisech z civilizace v údolí Indu a jsou zmiňováni v popisech starořecké přírodovědy. Kromě toho se Bible zmiňuje o zvířeti zvaném Rém, které některé překlady interpretují jako jednorožce. Mýtus o jednorožcích má bohatou a rozmanitou historii, která zahrnuje různé kultury a epochy. První zprávy popisují jednorožce jako divoké, rychlé a neuchopitelné zvíře s kouzelným rohem schopným léčit četné neduhy. Postupem času získal jednorožec další významy jako symbol čistoty, ochrany a středověkého rytířství. Číslo 13. Žena jménem Kay Borlaisová se v lednu 2019 účastnila vytrvalostního běhu Trail 100 Mile Run na stezkách Honolulu Mauka na ostrově Oahu, když se náhle setkala s mrazivým duchem starověkého havajského bojovníka. K této události došlo během závodu známého jako Herd 100, jehož účastníci zdolávají trať vedoucí deštnými pralesy. Žena běžela po boku své kamarádky Cassie, když pořídila několik fotografií. Zachytila na nich postavu, o které se domnívala, že je to Night Marcher. Night Marcher je prý druh starověkého havajského bojovníka, který chránil významné osoby. Žena si nepamatovala, že by na daném úseku stezky míjela nějakou osobu. Podle havajské legendy jsou Night Marchers považováni za vražedná zjevení, démony a pomstichtivé duchy, kteří straší na ostrově. Jsou považováni za neklidné duchy dávných havajských bojovníků, hrdinů a válečníků.
Další pátrání odhalilo, že podle starobylé havajské víry každého smrtelníka, který spatří Nightmarchera nebo je jím spatřen, čeká strašlivá a násilná smrt. Číslo 12. Legendární tvor známý jako Rock je obrovský pták schopný unést v pařátech slona. Navzdory své zdánlivě neuvěřitelné povaze byl Rock na základě příběhů předávaných z generace na generaci považován za skutečného. Dokonce i slavní cestovatelé jako Marco Polo vyprávěli příběhy o Rockovi. Popisoval Rocka jako ptáka, který létá z jižních oblastí na Madagaskar a rozlišoval mezi Rockem a Griffem. Zmínil se dokonce, že na ostrov byli vysláni poslové velkého chána a vrátili se s jedním z jeho per. Příběhy o Rockovi se dostaly i do literárních děl, včetně slavné sbírky arabských pohádek známé pod názvem Tisíc a jedna noc. Kromě toho se Marco Polo zmiňoval o Rockovi při popisu Madagaskaru a dalších ostrovů u afrického pobřeží. Vyprávěl, jak se Kublai Khan při svých cestách ptal na Rocka a dostal údajně pírko tohoto majestátního ptáka. Inspirací pro tyto příběhy mohl být skutečný pták, který kdysi existoval, dnes již vyhynulý Epiornis. Tento mohutný pták, vysoký asi 3 metry, žil právě na Madagaskaru. Číslo 11. Vlkodlaci jsou v mýtech bytosti schopné se proměnit z lidské podoby do podoby křížence člověka a vlka. Tato proměna je často spojována s úplňkem, i když tomu tak není vždy. Příběhy o těchto tvorech lze vysledovat až do řecké a severské mytologie a možná i dříve. V roce 1500 bylo několik lidí souzeno a popraveno za údajné vlkodlactví. Hluboko v klidném venkovském městečku Elkhorn ve Wisconsinu si lidé šeptají o kryptoidovi známém jako bestie z Bray Road. Jehož výskyt se datuje do roku 1936. V následujících desetiletích se přihlásilo mnoho osob, které se podělily o svá setkání s tímto záhadným tvorem. V těchto příbězích se objevily nápadné podobnosti a mnoho svědků tvrdilo, že viděli bestii číhající podél silnice. Některé příběhy uváděly, že se tvor dostal do kontaktu s vozidly a zanechal na jejich bocích zřetelné stopy po škrábancích a otisky drápů. Zatímco většina pozorování se odehrála pod rouškou tmy, ojediněle se objevily zprávy o setkáních ve dne, které popisovaly tvora s psími rysy. Svědci hovořili o tom, že se tvor proháněl po kukuřičných polích, pronásledoval jeleny nebo hodoval na nešťastných zvířatech, která se stala obětí autonehody. Číslo 10. Kozí muž je spojován s tím, že si vyžádal nejméně 5 obětí na životech, přičemž pozorování proběhla ještě v roce 2019. V Marylandu ve Spojených státech je tento znepokojivý tvor podezřelý ze zodpovědnosti za sérii znepokojivých úmrtí, ke kterým došlo na strašidelném mostě. Mrazivá legenda obklopující most Old Elton Bridge, místně známý jako Kozí most, vypráví o přítomnosti postavy, která je napůl koza a napůl člověk. Podle legendy se kozí muž objeví, jakmile most překročíte. Někteří tvrdí, že se jedná o farmáře, který nabízel oběti koz výměnou za satanské síly. Jiní se domnívají, že jde o výsledek neúspěšného experimentu, zatímco podle další verze byl tvor zneužitým cirkusovým šílencem, který se chtěl pomstít. Bez ohledu na původ je oblast železniční dráhy, kde se most nachází, považována za doménu kozího muže. Číslo 9. Domorodí Australané si odedávna vyprávěli příběhy o smrtícím vodním duchovi známém jako Bunyip. Tento noční tvor prý připomíná velkého tuleního psa, dlouhého přibližně 2 metry s tmavou chlupatou srstí. Sídlí na březích řek a v bažinatých oblastech, kde klade vejce do hnízd ploskolepců. Některé příběhy líčí Bunyipa jako tvora, který se živí korýši, jiné naznačují, že dává přednost lidským dětem. Přítomnost velkých kostí, které jsou občas Bunyipovi připisovány, dodává jeho existenci váhu. K pozoruhodnému nálezu došlo na počátku 30. let 19. století v jeskyni poblíž Wellingtonu v Novém Jižním Walesu. Diprotodon, občas zaměňovaný s Bunyipem, měl charakteristické rysy. Název je odvozen od jeho dvou nápadných předních zubů, vyčnívajících z robustní lebky. Vyhynul asi před 10 000 lety a měl dovnitř otočené prsty, což mu vyneslo roztomilou přezdívku obří wombat. Byl to největší vačnatec, jaký kdy existoval. V ramenou měřil 2 metry a na délku dosahoval 4 metrů. Diprotodon, velikostí srovnatelný s hrochem, žil v malých rodinných stádech.
Myslíte si, že se jedná o samostatné tvory, nebo si myslíte, že Bunny by mohl být Diprotodon? Napište mi do komentářů. Číslo 8. Tyto snímky zachycují podivného tvora, který se potuluje po předměstí, jako by hledal potravu. Když však z domu vyjde muž, tvor se lekne a uteče. Od té doby jsou obyvatelé Pávie v Iloilu, kde byl tento snímek natočen, vyděšeni tvorem, který straší v jejich ulicích. Ale co to je? Předpokládá se, že je to něco, čemu se říká Aswang. Aswang je významná postava filipínského folklóru, známá svou schopností měnit podobu. Podle filipínského folklóru je Aswang zlovolná bytost, která mění podobu a má společné rysy s vlkodlaky, upíry a démony. Tento tvor je často spojován se schopností vytvářet iluze, napodobovat své oběti a skrývat svou pravou podstatu. Kromě toho prý má schopnost měnit vzhled jiných předmětů. Podle některých teorií může být odvozen od Asury, démonického ducha z hinduistické a buddhistické mytologie. Číslo 7. Řecký ostrov Kréta je údajně místem, kde se kdysi potulovali obludní mamuti a kyklopové. Vědci zde objevili různé skameněliny patřící kostem druhu Deinotherium a Giganteum, které lze interpretovat jako kolosální a děsivé zvíře. Ve srovnání s moderními slony byly tito monstrózní savci kolosální. Měřili na délku 4,6 metru a jejich děsivé kly dosahovaly ohromující délky 1,3 metru. Stáří objevených fosilií se odhaduje na 8 až 9 milionů let. Dramatický nález zemědělců v této oblasti, kdy se odhalilo obrovskou lebku s patrně jediným velkým očním důlkem uprostřed těla. Staří Řekové byli známí tím, že podobné skameněliny sbírali a připisovali jim pověsti o kolosálních monstrech. Struktura kostry připomínala lidskou, i když v mnohem větším měřítku. Vyvolávala myšlenky na kyklopy, divoké a gigantické lidožravé obry zobrazované v řecké mytologii, známé svým jediným vševidoucím okem uprostřed čela. Stáří nově objevené lebky se odhaduje na nejméně 3 miliony let. Číslo 6. 1. června 2013 je datem, kdy byl chycen Chupacabra, domnělý mýtický tvor. Zákaz kouření v nemocničním centru Prince George vedl k tomu, že se lidé vydávali kouřit do lesa. Tam se skupina lidí setkala s tímto tvorem a netušila, co vidí. Ohromil je jeho dlouhý ocas a špičaté, protáhlé uši. Krátce ho proto chytili a pak ho vypustili zpět do lesa. Chupacabra je legendární bytost z latinskoamerického folklóru. Říká se, že obývá některé části Puerto Rica, Mexika a Spojených států. Popisy Chupacabry se liší, ale často je zobrazován jako plazovitý tvor s ostny nebo bodlinami táhnoucími se podél hřbetu. Často je zobrazován jako tvor chodící po zadních nohách, což připomíná dvounohého tvora, i když podle některých zpráv se pohybuje po čtyřech. Kromě toho je spojován se silným a štiplavým zápachem a někdy vydává syčivý zvuk. Legenda o Chupacabrovi vychází ze zpráv o nalezených hospodářských a domácích zvířetech s vypuštěnou krví. Je obviňován ze zmizení a ztráty koz, kuřat a dalších hospodářských zvířat. Číslo 5. V říjnu 2020 lovec tvrdil, že se mu podařilo zachytit sonarem obraz příšery v jezeře Loch Ness, což naznačuje, že Loch Nesska je dlouhá přibližně 100 metrů. K pozorování došlo v Invermoristnu, kde voda dosahuje hloubky 190 metrů, tedy v polovině jezera. Mějte na paměti, že nejhlubší místo jezera je 230 metrů. Lovec spekuloval, že v jezeře Loch Ness je něco neidentifikovatelného, ať už je to velký úhoř, jeseter nebo neznámý druh ryby. V jiném případě 12-letá Charlotte Robinsonová z britského Leedsu tvrdila, že příšeru viděla v srpnu 2018. Podle jejího vyprávění viděla tvora s hákovitou hlavou a krkem, než zmizel a znovu se objevil na jiném místě. Charlotte rychle pořídila fotografii mobilním telefonem a zachytila okamžik, kdy se tvor znovu vynořil, ačkoliv během minuty zmizel. Třetí významné pozorování se týkalo fotografií pořízených v roce 2008 Chi Kellyovou, které si zpočátku nechávala pro sebe ze strachu z posměchu. Vzhledem k pokračujícímu pátrání po lochneské příšeře se však Kellyová rozhodla snímky zveřejnit. Na fotografiích je zachycen hadovitý tvor, jehož tělo je vidět na hladině jezera. Kelly a její manžele byli na obědě v Doors Inn ve skotském Inverness, když si všimli neobvyklého pohybu ve vodě.
Ačkoliv se jí nepodařilo zachytit celou délku tvora, odhadla, že viditelné části dohromady byly dlouhé méně než 2 metry. Číslo 4. Australský Yowie je legendární tvor, který je často považován za verzi Bigfoota v této zemi. Předpokládá se, že obývá odlehlé oblasti australského vnitrozemí a další venkovské oblasti. Popisy Yowieho se liší, ale často je zobrazován jako velký, chlupatý, opici podobný tvor, který měří 1,85 až 3,35 metrů. Jeho nohy jsou popisovány jako mnohem větší než lidské a údajné stopy Yowieho vykazují nesrovnalosti ve tvaru a počtu prstů. Nos tohoto tvora je často popisován jako široký a plochý. Některé zprávy uvádějí uši podobné netopířím. Zprávy o chování Yowieho se rovněž liší. Někteří ho popisují jako plachého, jiní tvrdí, že může být násilnický a agresivní. Hluboko v lesích Springbrooku ve vnitrozemí Zlatého pobřeží byl Yowie mnohokrát spatřen. Odborníci pomocí technologie termální detekce zachytili ne jednoho, ale dva Yowie, z nichž každý měřil nejméně 2,75 metru. K pozorování došlo pod rouškou tmy uprostřed členitého terénu. Na jedné obzvláště nápadné scéně je vidět, jak se tvor sklání, což umožňuje lépe vidět jeho fyzické rysy, včetně kuželovité hlavy. Číslo 3. Gryf je obvykle zobrazován jako složený tvor s tělem, ocasem a zadníma nohama lva a křídly orla. Tento bájený tvor zaujímá významné místo v mytologii a symbolice. Původ gryfa lze vysledovat až do starověkých oblastí Blízkého východu a Středomoří, přičemž jeho výskyt se rozšířil do západní Asie a Řecka. Často byl zobrazován jako dekorativní motiv a byl spojován s ochranou pokladů a neocenitelného majetku. Vzhledem k postavení lva jako krále zvířat a orla jako krále ptáků byl gryf považován za obzvláště mocného a majestátního. Zde vidíme jeho majestátní a obrovská křídla, která zabírají velkou část oblohy, když se vznáší nad městem. Nemusíte však bydlet v mrakodrapu, abyste viděli skutečného gryfa. Můžete také navštívit saúdského prince, o kterém se říká, že jednoho vlastní. Video ukazuje obřího gryfa nezaměnitelného za nic jiného, jak mu muž hladí hlavu. Číslo 2. Představte si to, procházíte se lesem, když v tom uvidíte keř, který se téměř vytrhává ze země. O několik okamžiků později z něj vyskočí tvor podobný medvědovi a utíká pryč. Mohlo by se jednat o duende, mytologickou bytost, která se v různých podobách objevuje v iberském, latinskoamerickém a filipínském folklóru. Jsou spojováni s divokou přírodou a často mají zlomyslný smysl pro humor. Tyto duendy lze považovat za malé pomocníky v domácnosti. Ačkoliv mohou provádět lumpárny, většinou nejsou škodliví. V Latinské Americe má však pojem duende jiný význam. Označuje malé duchy, konkrétně duše plodů a nepokřtěných dětí. Tito duende jsou popisováni jako neodbitní a dotěrní duchové, které pohání hlad a touha. Ve filipínském folkloru je spojován s různými bytostmi, včetně trpaslíků, skřítků a duchů. Číslo 1. Pravlci se spolu s mamuty srstnatými ještě nedávno potulovali po Americe. Kdybyste se před 125 tisíci lety až 10 tisíci lety toulali Amerikou doby ledové, ohlušilo by vás děsivé vití těchto vlků. Tyto mohutné šelmy zanechaly své stopy od jižní Alberty v Kanadě až po Bolívii s nadmořskou výškou od hladiny moře až po 2255 metrů. Canis dirus, jak se jim vědecky říká, velikostí a vzrůstem předčili své kolegy vlky šedé z období pleistocénu. S odhadovanou průměrnou hmotností 60 kg měli vlkodlaci mohutné čelisti s impozantní první stoličkou speciálně tvarovanou pro zvýšení jejich kousací síly. Na rozdíl od svých rychlých příbuzných spoléhali na svou vytrvalost a mohutné čelisti. Tento charakteristický rys vedl k rozšířené představě, že se pravlci v prehistorickém prostředí potulovali ve smečkách a spolupracovali, aby přežili. Pozůstatky některých pravlků objevené v dechtových jámách La Brea vykazují známky těžkých zranění, která by tato zvířata vážně oslabila. Známky hojení však naznačují, že tito tvorové měli sociální podpůrný systém, který jim umožnil zranění vydržet a překonat. Který mýtický tvor podle vás skutečně existuje? Dejte mi vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru.
Pokud chcete vidět další videa, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkuji vám za zhlédnutí a naschledanou příště.